Dáme si novou hru ve Foundation, takovém osobitém simulátoru stavění středověké vesnice. Strategie, která vám umožní přirozenou cestou si budovat tu vlastní vesnici, to vlastní středověké město, protože cesty se tam nestaví ručně, ale automaticky, plně přirozeně. Ale pobřežní mapa vypadá docela dobře. Pobřežní mapu bychom si mohli dát. Jo, to jo. Teď otázka, kde se tady budeme chtít objevit. A tady je další. Oh. A tak to je ideální. Tady máme prostor. Dobrá. Beru tohle políčko. Máte nový úkol. Postavit náves. Tak, máme lidi. Dobrá. Hele, co se já si pamatuju, tak potřebujeme sběrače. Potřebujeme dřevorubce, dvevovůdce, ty můžeme dát feba femhle, no možná je můžeme dát semhle, protože budou moc těžit všechno tady v okolí. Můžeme přiřadit zaměstnání a budou z nich dělníci. Tak a potřebujeme tábor kameníků, ten bychom mohli dát semhle. Pro jistotu, než na to zapomenu, zadáme těžební zóny, tedy místa, kde budou těžit suroviny. Žádný úkol teďka nemáme. Sbíráme, kácíme, těžíme. Máme nový úkol. Yeah. Postavit sípku. Sípka je tady. A tam se bude ukládat. Tam se budou ukládat potraviny, prosím, pěkně. Tak, přiřadíme bobule a přiřadíme Erin jako nosičku. Tím pádem jsme splnili úkol. A co to bude dělat je to, že z téhle chajdy, kde mám takový pocit, je možný uložit pouze 50 surovin, 50 bobulí tady 50 dřeva, že jo, tady už on je problém, že mám takový pocit, že oni to pak těží, ale těží to do ztracena, to je ten problém. No a oni, vzhledem tomu, že jsem to přiřadil sem, tak oni to budou, ta Erin, ta nosička to bude přenášet do té sípky a tady bude místo a budeme moc mít víc věcí. Tady je možnost uložit až 400 věcí, takže technicky za to stovka na každý slot. Trh musíme postavit. Trh je strašně důležitá sranda, protože díky trhu si budou moct ty lidičky to jídlo zakoupit. A vy na tom vyděláte prašule. A tam bude muset přiřadit trhovce. Což teda upřímně nevím, koho tam nahodím. Buildra. Počkej, já mám 3. Jaj, nepotřebuju 3. Tuhle tu, to je úroveň 1. A na tržišti přiřadíme tu surovinu, kterou tam chceme dávat. A to jsou lesní plody. Jej, 100 zlatánků. A je. Království si všimlo tvého úsilí o vybudování osídlení. Jsem jen váš pokorný. OK. A tak to začíná. A od té doby začnete platit daně. Myslím, že už můžeme stavit obytný sídla. Já nevím, jestli se tady postaví. Počkej, on se vůbec nestaví, ale... Proč se nestaví? OK, začalo se to stavět. Co musíme ještě postavit, je pánské sídlo. Přiřadit velký sál, funkci velkého sálu k pánskému sídlu. Pánské sídlo si můžeme ale zatím naplánovat, což je fajn. Na téhle hře jsou 3 skvělé věci. Nepatří mezi ně uživatelský prostředí. Ale skvělý jsou náhodně generované cesty, modulární stavba budov a přiřazování těch vašich vesničanů na různé pracovní pozice. Jak to chci, aby to vypadalo? Dáme to sem. A já tam udělám ještě věž. Dáme sem i vchod takhle. Zatím mě to bude stát 41 prken a 14 kamenem. Ani jedno z toho nemám. Co přidali nový je třeba takový komín. Kolik mi bude stát komín? 5 kamene. A dobrý, stojí za to. Nemůže mít barák bez komína. Komín dáme sem. Já hlavně, co je super, že já sice na to nemám suroviny, že jo? Tak já to úplně jako řešit teďka nemůžu. Nebo můžu to začít stavět asi. Můžeme to začít stavět, ale nemusíme. Můžu to zavřít a zůstane to tam. Naplánovaný. Velkolepost vaší vesnice odemkla nový stupeň rozšíření. To je skvělý. A kde se to dělá? Oh, skladiště. Juhu. Úkol splněn. Unlock the skladiště. From the dělník estate panel. Hele, už jsem na to přišel. To je to, co oni vždycky mysleli, ty český streameři, když mají v nadpisu CZ/N. To je ono.
Unlock the skladiště from the dělník estate panel. Assign a velký sál function to panské sídlo room. Máme Claude, Claude se k nám přidal. Proč máme francouzskou vesnici? Claude, budeš na třevorubce? Ano, Claude bude třevorubcovat. A bude nám tady kácet stromečky. To poslal bych tam i Žaka, ale Žak už těla tesaři. Panské sídlo dokončeno. Paráda. A co je, co předělali, a je to super. Ty modulární stavby jsou výborný tady. Jsou krásný, dělají se dělat skvělé věci z toho, ale nemělo to žádnou funkci. Teď konečně to má funkci a každou tu modulární stavbu tak můžeme nějakým způsobem zaměstnat, přiřadit jí funkci. Máme jádro, máme věž. Když vezmeme jádro, můžeme jádru přiřadit velký sál a věži, protože máme 499 z 500 peněz a prostě nám přetýká pokladnice, nevím kam to teče, prostě asi to lidi sbírají tady kolem mý truhly a ukradou mi peníze. Tak my můžeme udělat z téhle věže pokladnici. A tady vidíme, že znám na vyšší kapacitu naší pokladnice o 360. Hele, dva noví lidi. To znamená, já potřebuju skladiště. Skladiště je něco jako sípka. Až na to, že tam nedáváte jídlo, ale všechno ostatní. My si díky tomu, protože jsme postavili tohle, můžeme odemknout obchod. Obchod si odemkneme pomocí prken, nebo prkna nám odemknou obchod. Každopádně si můžeme odemknout obchod tady s vesnicí Northbury. Nás zajímá samozřejmě nejvíc tahle nástroje, něco, co si nemůžeme vyrobit a dlouho ještě nebudeme moc. A my dáme, že chceme nakupovat. Kupovat, dokud zásoba nedosáhne hodnoty, řekněme 15, máme 10. A to za stolik nechci kupovat, protože to je drahý jako svín. A můžeme prodávat něco, můžeme prodávat bobule asi, jestli budou chtít. Prodávat vše nad dané množství, nad 70, ať nám něco zbyde. A on sem jednou za čas přijde vždycky obchodník s takovým baťůškem, nechá nám tu nějaký nástroje, vezme si bobule a trada. Tak, konec měsíce, to znamená, že můžeme někoho povýšit. Pro nováčky je tu status nevolníka. Viktoria bude nevolník, Viktoire, hele, mě byste se pletli, Žána znám, Žán tady už je dlouhou dobu, z Žána uděláme nevolníka. A vy jste nezaměstnaný? Chásko jedna bídná. Církev si povšimla vaší odolnosti k Bohu a vaše postavení se zvýšilo, amen bratře. Stačí postavit kostelík u kostela, chtějí bydlet všichni. To jo, ale ty průmyslový nebo ty výrobní budovy mají větší negativum, než kostelík má pozitivum. Postavíme lesníka. Nám tady bude sázet stromky. Dobrá. Hele, máme nový barák. Hustota 2. No, já jsem si říkal, že to je docela hustý barák. Ovce. Ovčí farmu. Kudy kde? Tudy zde. Tady by mohla vést cesta. Uvidíme. Obilná farma, ještě mi to sem dát. A pak budeme muset dělat tyhle ty kalcovská dílna, krejčovská dílna. Oni ty lidi začnou pak chtít další věci, že jo. Tak, Baptist. No tak, nepřehánějte. Ježíš Maria, už nám to tady jehňata. Macha. Jo, já jsem v mínusu, počkej, to není dobrý. Wait, what? Minus 19? Wow. Můžu si vzít půjčku, pane král? No tak nikoho pro dnešek bylo dost povyšování, ale nikoho nepovýším. Koule zkrachuje, doktor Z už jako zkrachoval. Jak je to tady s financema? Co můžeme udělat, abychom neměli tak málo peněz? Víc lidí? Jo, vidíš to, tebe jsem vůbec neudělal. Nakreslit pole. To je dobrý pole, ne? Prostě jsem postavil moc rychle moc budov. A nestíháme to kompenzovat. 25 lidí. Hele, minus 2. Počkej, jsme dostali nějakou injekci. Jo, my jsme prodali něco. Výborně. Hele, plus 3. Musíme to nechat běžet chvilku asi. Tahle hra je docela o tom, že to prostě necháte chvilku běžet, aby se to zajelo, tak říkajíc. Tak máme látku, ty bláho. A z látky se dá dělat, a to mi tady hodně už vadí, tady na borce, jako když je
když není hezký počasí, tak ono na něj prší, že jo? A červenou, protože přece tam prodáváme bobule. Tak, bydlení, voda a oni pak, kostel mají, a oni pak chtějí zboží, oblečení chtějí, okej. Okay. Jo, a my to, tu látku musíme pak zpracovat, že jo? Látku musíme zpracovat pomocí krejčovský dílny, 20, Jesus. Ale mám nějaký pocit, že nám to pak přidá nějaký prašule, ne? Že když naplníme jejich potřeby, že to je něco jako ano, ne? Ano? Ne? Ovčí farma, to je krejčovská dílna, obilná farma, takže další věc bude větrný mlýn, ale musíme počkat, protože nemáme peníze vůbec na tyhle věci. Já ani nemůžu jako postavit, ono to pak odemyká mise, oni přidali i nějaký systém těch bojů, protože dřív to bylo jenom pošli vojáky a máš je zpátky, že jo. My, abychom to oblečení mohli těm lidem distribuovat, tak na to potřebujeme trh. Trh na oblečení, co je to vonco? Luxusní zboží. Zboží. Tak, potřebujeme stánek, kde ty lidi to budou prodávat. Větrný mlýn. Ten nám bude mlínit a bude nám dělat z obilí mouku. Kolik já mám stavařů vůbec? Jednoho dělníka si děláš Florence. Budeš dělnice. My máme penízky nějaký, takže můžeme povýšit. No ježiš, mankote, tady máme nějaký nováčky, který jsou, ježiš, Julien, ty úroveň 4. Já budu povyšovat jenom ty, co jsou na vyšší úrovni, samozřejmě. Přece nemůžu do stavu nevolnického povýšit někoho zcela bez úrovně. Víte, co je na prd? Že tohle 100, já když teďka zbourám, tak 49 toho dřeva je v háji. Takže já ty lidi odstraním, zastavím výrobu a nechám to tam asi a ono to, oni si to budou postupně brát mi třeba do pily nebo někam. No a potřebuji ten sklad, protože my to nemáme kam dávat ty věci, to je katastrofální. Tak postavíme skladiště zde. Tak sem mi, hoši, drazí, milí, házejte tu vlnu, látku, čo máme ještě tady, jak dostavej tohle, tak tam hodíme kámen a hladký kámen. Já nemám komu prodávat oblečení. Oblečení chtěj v Davenportu. Davenport není odemknutý. Davenport odemkneme za chleba. Nemám chleba. Musíme začít dělat chleba. 4 lidi procházeli kolem a jenom 2 se rozhodli usídlit u nás. To jsou skety. Jenom teda ty, co šli dál. Samozřejmě. My tak potřebujeme pekárnu. Protože, počkej, mám tady vůbec toho člověka? Dominik tady je. Jo. A máme mouku? Máme mouku. Tak potřebujeme pekárnu. Nemáme rozšíření zase zadarmo? Nemáme. Je tam ještě nějaký rozšíření zadarmo, nebo to je jenom jedno? 2 vesničanů postrádá kostel. Ano, přesně tak. Protože tenhle kostelík už nestačí. Bude stačit, když ho upravíme. To je obrovský strašně. Ten kostelík bude malinký. Já zase nechci z něho dělat nějaký mega kostel. Má to vliv na množství lidí, který tam bude, nebo ne? Asi ne, co tohle z toho. Hele, zkusíme jedno a uvidíme, jestli si to... A zvedne opět. Výborně. Dobrý, 193 oblečení. Jako, OK, hoši, hele, já vím, že jste jako fakt... Hele, Hildegardo, brzdí holka. Dej si pauzu, jo? Tak na týden, nebo na rok. Myslím, že máme dost oblečení. Yikes. Dělejte, nakupujte hadry, nová sezóna. Máme kompletně novou kolekci lněného oblečení. Pekárna je hotová? Výborně. Vodu. Takže, aby mi nechodili 2 kilometry daleko, tady bude studna. Ona to bude chtít trošku možná vylepšit to naše sídlo panské a udělat tam další pokladnici, co? Můžu udělat tohle. Tady postavíme další, co? A můžeme to udělat jako vyšší? Ještě vyšší by už bylo blbý, ne? Takhle jako. Takhle by to bylo ještě dobrý, ne? Tam je ten kamenný základ kolem toho. Teď já nevím, co se mi líbí víc. Jako, čím vyšší to bude, tím je to dražší za prvý, ale za druhý, když to uděláme pokladnici, tak to bude moc, tak to pojíme víc peněz, že jo, zase. Ale to je mi jedno, jde o to, co se mi líbí. Takhle to je asi lepší. Ty naši občané
Oni chtějí už lesní plody teda, ale chtějí i další jídlo. Už je neuspokojí jenom jedno jídlo, už chtějí druhý. Ryby, chleba nebo sýry. Takže postavíme další trh a tam budeme prodávat chleba. Čerstvý chléb. Dáme tam vlečku, ať lidi vědí, že se jedná o jídlo. A možná bychom mohli ještě udělat to, že tohle koupíme. Dřevěná pevnost bude naše. Musíme teda postavit jádro. Musím říct, že to jádro se mi strašně nelíbí. By bylo dobrý, kdyby postupně přidali víc těch jader. To je zatím taková menší pevnost. Můžeme dát nahoru tohle, nebo bude lepší tohle. A to je hezký. Můžeme tam přidat tyhle věci, to jsou látky. Dáme tam jedno. Z každé strany jedno, když to bude drahý. Dobrý, necháme to zatím být takhle, protože stejně nás to bude stát úplně šílený kvanta všeho. No, už se nám tady začíná klubat pevnost. Zatím malá. Můžeme i pak... Dřevěnou zeď. Kamenou zeď ne, zatím necháme dřevěnou zeď. Prostý občan. Musíme vylepšit na prosté občany. Dřevěná pevnost, dřevěný most. Tady máme nějaké dekorace. Dřevěná brána. Jasný. Dá se to zvedat? Jo, počkej, to je furt jenom čistě, jako nic to nestojí. Že jo? Je to tak? Je to zadarmo? Vypadá to, že ano. To je docela inovativní způsob stavby. My můžeme naverbovat vojáky. Blup. Nováček Harry a nováček William, naši dva noví vojáci. Sociálně slabí, neperspektivní, bez jakékoliv vidiny nějaké dobré budoucnosti budou sloužit do naší armády. To oko? Kouká jedno oko skrz ty schody. Můj pane, jak bylo předpovězeno, nebe padá. Doufám, že jsme nashromáždili dostatek zásob, abychom přežili toto období. Oni mají efekty. Okay. Výnosy z lesních plodů a obilí jsou zvýšeny o 50%. Zvýšeny o 50% a je to v červeným. Neměl by tam být sníženy. Hezký počasí, to je dobrý. To je fajn. No ale Foundation vypadá furt strašně moc hezky. Prší teda, to je super. Přidali je docela dost jako věcí. Na první pohled se ta hra vůbec nezměnila. Ale při bližším ohledání a zkoumání postupně jako vylepšujou, zlepšujou a upravujou. A jako tahle hra má velký potenciál do budoucna. Jenom prostě těch 30 euro, co za to teďka chtějí, musíte být odvážní, no. Mít asi rádi hodně tyhle hry, protože jinak je to docela drahota. Jo, ale nechtěl bych tady jako bydlet. Pak bych tady nechtěl bydlet. Furt z kopce do kopce. Se nedivím, že většina lidí se drží tady.